Městská část Praha 1 se rozhodla, že v rámci sousedských setkávání uspořádá první adventní zpívání ve Vojtěšské čtvrti. Tahle ta čtvrť byla opomíjená, bylo nám to docela líto, takže i něco pro ně jsme chtěli udělat. Myslím si, že je to napříč generacemi, sejde se tady školní mládež, sejde se tady sbor z gymnázia blízkého, sejdou se tady dospěláci. My jsme GGP Voices ze sboru gymnázia Jana Palacha. Připravili jsme se na to asi cca měsíc. Pro tohle představení jsme si připravili píseň, jako je Volek a oslík, nebo Nenechte nás dlouho stát. A jeden netradiční prvek, který používám, jsou tyhle ty tuby a slouží jako doprovod k písničkám, protože tam jsou jednotlivé tóny, které jsou barevně označené. Přijdou děti z blízké družiny, takže bude pro ně připraveno divadýlko. Vedení Prahy 1 by rádo podpořilo setkávání občanů, kteří v této čtvrti nebo poblíž žijí. A může se to opakovat nejen teda o adventu, ale může se to vlastně opakovat kdykoliv, třeba v máji nebo o Velikonocích. Radní městské části Praha 1 Eva Špačková zároveň popřála spoluobčanům klid a pohodu v adventním čase. Ať je klidný, ať není ničím narušený a ať se nehoní zbytečně. Další adventní zpívání se uskuteční už tradičně na Petrském náměstí, a to ve středu 9. prosince. Aneta Lednová, Televize Praha.